Letošní rok je 70. rokem od uplynutí operace Anthropoid. Je to nesmírně významná akce našeho československého odboje a troufám si tvrdit také celoevropského odboje, kterou si musíme neustále připomínat. Připomínat si jednak sami, ale také připomínat naší mladé generaci, aby se uchovala v našem vědomí. Vzpomínka na ty, díky kterým dnes můžeme žít ve svobodné zemi, díky kterým my máme dnešní současnost, tak je to řada hrdinů, jak těch, které známe jménem, tak těch bezejmenných lidí, díky kterým odboj vůbec mohl existovat. Na ty všechny bychom rádi vzpomenuli prostřednictvím mnoha akcí, které jsou rozprostřeny téměř až do konce tohoto roku. A v rámci těchto akcí budeme vzpomínat naprosto jedinečným způsobem právě na tyto naše hrdiny. První akce, na kterou bych chtěla všechny co nejsrdečněji pozvat, se koná již zanedlouho, 26. a 27. května v Thomayerových sadech v Praze 8 Libni, kde po dva dny díky jedinečné spolupráci s Vojenským historickým ústavem Praha, také s Národním muzeem Praha a také s Rotou Nazdar, což je skupina dobrovolníků a fanoušků do této problematiky, se veřejnost po dva dny může stát součástí vojenského výcvikového tábora, který bude téměř přesnou kopií tehdejšího tábora, kde cvičili i naši českoslovenští parašutisté, kteří následně provedli atentát na zastupujícího říšského protektora. Další akce, na kterou bych chtěla všechny pozvat, bude již 18. června na nádvoří radnice Libeňského zámku, kde se bude konat benefiční koncert ve prospěch rodného domu Jana Kubiše v Dolních Vilamovicích, který se v dnešní době nachází v velmi špatném stavu a opět si zaslouží rekonstrukci. A ve spolupráci s obcí Dolní Vilamovice bychom i svoji troškou rádi přispěli do mlýna a pomohli tento dům tak zrekonstruovat. No a samozřejmě následuje celá řada dalších akcí. Už v průběhu prázdnin se v rámci karlínského filmového léta můžeme zaměřit na snímky, které vznikly na toto téma, ať je to vlastně nejnovější film Lidice, ale také další filmy, včetně nejstaršího atentátu, filmu Sokolovo a vlastně mnoho dalších filmů, které můžeme vidět i vlastně prostřednictvím doprovodného programu, který v zahradě vlastně letního kina bude pro návštěvníky připraven. Všechny tyto akce, kterých je ještě další celá spousta a nemohu je teď všechny vyjmenovat, najdete na stránkách hraničního měsíčníku Osmička, na internetových stránkách www.praha8.cz.